A zbývá nám poslední část, zákon odrazu a lomu. Když si představíte vlnění, které se šíří prostředím a narazí na rozhraní, mohou nastat dva základní jevy. Buď se z nějakého důvodu to vlnění do druhého prostředí nemůže šířit, pak nastane takzvaný odraz, odrazí se a vrátí se zpátky, anebo změní rychlost a přejde do druhého prostředí, pak nastane lom. No a my aspoň v tom mechanickém vlnění si řekneme, nebudeme to tady odvozovat, jenom jaké zákony platí a potom za pár týdnů v optice se tomu budeme věnovat blíž. Takže dorazí-li vlnění na rozhraní dvou prostředí, mohou nastat dva jevy. Za prvé odraz. Ten nastane, pokud se vlnění nemůže šířit do druhého prostředí. Druhý jev, ke kterému může dojít, je lom. Ten je způsoben jinou rychlostí vlnění ve druhém prostředí. Neříkáme, jestli větší nebo menší, ale obecně jinou. No a teď jenom k tomu odpovídající zákon. Takže mějme tady prostředí. Tyhle ty čárky znamenají, že do toho druhého prostředí se vlnění šířit nemůže. Tedy bavíme se o tom odrazu. Na to rozhraní nakreslíme kolmici a k této kolmici budeme vztahovat paprsky. Máme dopadající paprsek, který dopadá pod určitým úhlem, který označíme alfa. A je to takzvaný úhel dopadu. Ten úhel dopadu je úhel, který svírá dopadající paprsek s kolmicí. Takže paprsek dopadající se odrazí a odrazí se pod stejným úhlem. Pokuste se to nakreslit opravdu jako stejný. Takže paprsek odražený a úhel, který svírá ten odražený paprsek, je úhel odrazu. Alfa s čárkou. Takže úhel odrazu je úhel, který svírá odražený paprsek s kolmicí. No, řekla jsem pod stejným úhlem, takže matematicky oba dva úhly jsou si rovny, což je matematické vyjádření toho zákona odrazu. Takže úhel dopadu je roven úhlu odrazu. Oba paprsky zůstávají v rovině dopadu. Takže to je ten vlastní odraz. Pro naší situaci tohleto stačí. Druhý jev, ke kterému může dojít, je lom. Řekli jsme si na začátku, že lom je způsoben jinou rychlostí vlnění ve druhém prostředí. Takže řekněme, že tady máme první prostředí, tedy v něm se bude vlnění šířit rychlostí V1. Ve druhém prostředí se bude šířit rychlostí V2. Kolmici na rozhraní. Máme dopadající paprsek,
dopadá pod úhlem alfa. Zase alfa je úhel dopadu, který už umíme definovat. Budeme kreslit situaci, kdy rychlost v prvním prostředí bude menší než ve druhém. Protože to tady nebudeme odvozovat, tak když je větší rychlost, je i větší úhel. Takže v druhém prostředí se to vlnění bude šířit rychleji, tedy úhel, který bude svírat s kolmicí, bude větší. A značíme ho beta, což bude úhel lomu. Takže úhel lomu je úhel, který svírá lomený paprsek s kolmicí na rozhraní. Pozor, abyste si to kreslili správně, je to vždycky od kolmice k tomu paprsku, nikoli tenhle ten úhel. Vzhledem k tomu, že nemáme čas to tady odvozovat matematicky, tak musíte věřit tomu, že tyto úhly spolu souvisí i s rychlostmi, a to přes funkci sinus. Takže matematické vyjádření toho zákona lomu je sinus alfa lomeno sinus beta se rovná poměru rychlostí, kterými se to vlnění šíří ve dvou různých prostředí. Takže zákon lomu. Ještě jednou. Poměr sinu úhlu dopadu a úhlu lomu je roven poměru rychlostí, kterými se vlnění šíří ve dvou různých prostředí. Takže to je matematické vyjádření. Tímhletím v této fázi můžeme skončit, protože znovu říkám, těmto dvěma jevům se budeme v optice věnovat výrazně víc. Takže tady šlo jenom o to, abychom si uvědomili, jaké zákony pro to vlnění platí. A protože světlo je elektromagnetické vlnění, tak pro něj platí samozřejmě zákony stejné, jako platí pro mechanické vlnění. Takže tímhletím skončíme mechanické vlnění. Děkuji.